Vítejte u víkendového videa. Hned jako první se podíváme na video, které natočil autor ve své práci. Ten totiž pracuje jako noční hlídač v nemocnici, která přes noc nefunguje. Díky tomu musí chodit po chodbách a hlídat vše, zda tam někdo není. Právě jednou v noci, kdy se procházel, uslyšel z ničeho nic zvuky, jako kdyby tam někdo chodil a otevíral dveře. Proto se rozhodl, že začne i hned natáčet pro případ, kdyby tam opravdu někdo byl a musel by mít důkaz. Ve chvíli, kdy se pomalu přibližoval k místu, odkud zvuky slyšel, dokázal natočit důkaz o tom, že tam opravdu někdo nebo něco je. Sledujte pozorně. V jeden krátký okamžik, kdy procházel okolo vedlejších chodeb, dokázal natočit tuhle tmavou postavu, která se pravděpodobně dívá na autora zpoza rohu. Autor si to prvně neuvědomí a projde dál. Jakmile se ale o okamžik na to vrátí, tak tam postava už není. Autor později napsal, že v nemocnici nikoho nenašel. Když se šel podívat i na záznam z kamer, tak v okamžik, kdy okolo procházel, tak tam nikdo nestál. Díky tomu si autor usmyslel, že se z největší pravděpodobností nejednalo o člověka, ale o něco nadpřirozeného. Co si o tom myslíte? Vy. Jako další se podíváme na jedno video od YouTube kanálu Really Haunted. Jeho videa zde již mnohokrát byla, díky ale tomu, že si autor pořídil kameru s Kinectem, která dokáže vyzobrazit obrysy postav, které okem nejdou vidět, začal na svůj kanál dávat opravdu zajímavé videa, které by staly za zmínku. Podíváme se ale jen na jedno, které vypadá dost zajímavě. Autor totiž zmíněnou kameru nastavil do obýváku, protože tam, dle jeho slov, se děje nejvíce nadpřirozených jevů. Rozhodl se tam dokonce i spát, aby případně vynutil zjevení entit. Když se ráno zbudil, tak si všiml stoličky na zemi. Už jen díky tomu věděl, že kamera určitě něco natočila.
Jakmile si autor lehl a začal spát, kamera dokázala natočit pár dost zajímavých jevů. Asi to nejděsivější přišlo ve chvíli, kdy se tento žlutý obrys postavil až nad autora a vypadá to, jako kdyby ho kontroloval, jestli opravdu spí. Už jen díky tomu jsme přesvědčeni, že se nejedná jen o náhodné házení obrysu, jako kdyby to byla nějaká chyba. V jeden okamžik jsme mohli i vidět interakci s entitou, která dokázala zhodit zmíněnou stoličku na zem. Vůbec nevím, proč tam autor pořád bydlí, ale kdybych tam bydlel já, tak už je dům dávno na prodej. Nyní se podíváme na video, které natočila kamera, kterou má autor nastaveno ve svém autě. Jednou uprostřed noci, kdy jel z práce domů po dálnici, si všiml člověka, který se ukázal z ničeho nic na kraji silnice. Autor ihned zabrzdil a podíval se za sebe, kam postava jde. Když se ale rozhledl, tak tam nikoho neviděl, jako kdyby postava zmizela ze sekundy na sekundu. Autor vůbec nevěděl, co se stalo a nedokázal si to nějak vysvětlit. Rozhodl se tedy, že se doma ihned podívá, co kamera natočila. Jakmile to ale uviděl, tak ho to dost děsilo. V jednu chvíli můžeme vidět, že kamera opravdu zachytila nějakou postavu, která vypadá, jako kdyby byla v bílém a machala rukama. Určitě si budete myslet, že je to pravděpodobně nějaký řidič, který měl o několik metrů dál nehodu a snaží se zpomalit auta, aby do něj nenabourala. Autor ale dodal, že si nevšiml žádného odstaveného auta a nebo něčeho, co by měl evokovat to, že se tam stala nějaká nehoda. Co si tedy myslíte, že tam ta postava dělala? Úplně poprvé, co vydávám své videa, se podíváme na video, které se bude týkat takzvané lochneské příšery, která se má vyskytovat v jezeře Loch Ness ve Skotsku. Autor tohoto videa totiž bydlí blízko a často se tam chodí procházet se svým psem. Jednoho dne, kdy se šel opět projít, si všiml něčeho velkého ve vodě. Ihned si vzal do ruky mobil a začal natáčet. Nakonec dokázal natočit něco, co je dle jeho slov lochneská příšera. Jak vidíme, tak ve vodě je opravdu něco dost velkého, co nebude pravděpodobně ryba. Po chvíli můžeme vidět, že se tam ukáže dokonce i pták, který na tohle stvoření útočí. Mnoho lidí poukazovalo na to, že jezero Loch Ness je mnohem větší a takhle určitě nevypadá. Autor ale popsal, kde bylo video natočené a pravděpodobně se autor nacházel na jednom z nejužších míst jezera. Je tedy možné, že by se právě tam lochneská příšera schovávala? Jako další se podíváme na video, které autor natočil ve chvíli, kdy se šel podívat do jednoho opuštěného domu, který je pomalu zarostlý okolním lesem. Autor k videu nepřidal moc informací ani kde se tento dům nachází. V jeden okamžik si ale začal pomalu uvědomovat, že tam není sám. Když se procházel okolo domu, všiml si něčeho dost děsivého, díky čemu málem vyletěl z kůže. Thank you.
Už od samotného začátku můžeme vidět tuhle opravdu děsivou postavu, která nehybně sleduje autora. Jakmile autor dostatečně natočí, tak se rozeběhne pryč. Když se ale otočí, tak tam postava už není. Je tedy možné, že se v této opuštěné budově vyskytuje něco nadpřirozeného, co chtělo autora odehnat pryč? Co byste dělali vy, kdybyste tohle viděli na vlastní oči? Napište mi to do komentářů. Nyní se podíváme na tři videa od jednoho japonského youtubera, kterého jsme zde již jenom měli. Autor se totiž delší dobu potýká s velmi aktivní entitou, která straší jak uvnitř jeho domu, tak i před ním na ulici. Mnohokrát totiž slyší dost děsivé hlasy, které připomínají skřeky. Vždy, když se tam jde ale podívat, tak tam nikdo není. Proto se taky rozhodl, že bude aktivně nahrávat na svůj YouTube kanál videa, které dokumentují vše, co se tam děje. Hned jako první jsme mohli slyšet zmíněné skřeky, o kterých jsem mluvil. Musíte uznat, že tyhle zvuky působí opravdu děsivě. To nejdivnější je ale to, že i když vidíme, že tam nikdo není, tak tyto zvuky nepřestávají. Nyní se podíváme na zbylé dvě videa, které autor natočil tentokrát u sebe doma. Jak jsme slyšeli, tak nejčastější jev je tohle klepání na dveře od koupelny. Co si myslíte o těchto videích? Dokázali byste tam bydlet? Tohle video bylo natočené na bezpečnostní kameru, kterou má autorka nastavenou ve své ložnici. Již delší dobu se v noci budí s tím, že slyší hlasité bouchání. Nikdy si ale nevšimla, odkud tyto zvuky jdou. To byl taky jeden z důvodů, proč si tam nastavila kameru. Jednou v noci, kdy už spala, dokázala kamera zachytit něco dost zajímavého.
V jeden okamžik jsme si mohli všimnout, že tato houpačka pro děti se sama od sebe rozoupala, jako kdyby do ní někdo bouchal. Našli se lidé, kteří si myslí, že se jedná jen o průvan, hlavně z důvodu, že se hýbe i za clona u okna. Když se ale na to podíváme ještě jednou, tak to spíše vypadá, jako kdyby byla houpačka celou dobu bez pohybu a najednou se houpe tak silně, že by to ani průvan neudělal. Autorka se mezi tím několikrát zbudila, ale jakmile se houpačka zastavila, tak se zase po chvíli začala houpat. Co si o tom myslíte? Jako poslední se podíváme na video, které natočil jeden brazilský youtuber, který se zaobírá nadpřirozenými jevy. V tomto videu se vydává za jednou ženou, která si myslí, že panenka, kterou mají dcera, je posedla. Neustále totiž slyší, jak pada z poliček a je na místech, kde předtím nebyla. Jakmile ale panenku uvidíte, tak se ani nebudete divit. To Marx je só isso, né, mãe? Mas é muita coincidência, a boneca tá lá embaixo e começou os barulhos aqui em cima. Você vai querer entrar lá? Ah, irmão, vou ter que dar uma verificada. À noite eu não entrei. À tarde eu dei uma olhada, moleque. Eita, pega, mano. Louco, você viu? Você viu o que eu tô falando? Caraca, mano. Você escutou? Aham. A câmera embaçou, irmão. Você viu? Você escutou, né? Você gravou tudo? Caraca, sim, mano. Que susto. Parece que tem alguém aqui debaixo? Irmão, tem alguém aí dentro, Luan. Tem alguém aí? É você, boneca? Ai! Nossa, piga, mano! Falando pra você, cara. Você viu? Eu vou entrar. É a boneca, Luan. Cuidado, irmão. Não tem ninguém aqui, Júlio. Mas como não, irmão? Cuidado. Pode filmar você, vê. Ah, barata, cuidado. Aí, ó. Você vai entrar lá? Vou. Cuidado. Dá a câmera pra mim aqui, Júlio. Ai, pô. Tá certo? Nossa, que tá boa. Irmão, oh. A boneca tá aqui. Tá ainda? Nossa, irmão, aqui não dá pra respirar. O único negócio ruim, sabe o que é? Oh. É que o sal não tá aqui mais, não colocou sal aqui? Colocou. Não tá aqui mais não, irmão. Mas cercou ela com sal. Galera, ó, a boneca tá aqui. Ô, Júlio. Ela tá do mesmo jeito? Tá do mesmo jeito, irmão. Tá do mesmo jeito. Olha aqui, irmão, o mormaço que tá saindo daqui. Hã? Pintura. Tá sentindo? Irmão, aqui é um calor. Nossa. Rapaz do céu, ó. A boneca tá do mesmo jeito. Ai, ai! Cadê a boneca? Cadê a boneca, piá? O que foi? Cadê a boneca? Cadê a boneca? Tava aqui agora. Pô, ela tava ali, irmão, ó. Pô! Pô, cadê ela, mano? Não sei! Quer descer aí? Desce aí! Galera do céu! Nossa, mano, não dá pra ficar aqui não, velho! Ah, ô tio, tava aqui, ó! Luan! Júlio, ele! É. Ai! Ai, ela! Ai, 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 ai! Ai! Calma, calma! Bati, eu caí! Nossa, mano! Calma. Bati na mesa, pia! Oh. Ai. Luan! Ai! Filma aqui, Júlio! Filma aqui, Júlio! Filma! Sai, sai! Sai daí, sai daí, sai daí, pia! Sai daí! Ela tá falando, irmão! Ela tá falando! Ai, ai, ai! Fica, Luan. Fica aí! Isso é impossível, Luan! Como que ela passou por ali, irmão? Ela não passou por ali! Hã? Peraí. Cadê ela, Luan? Vai sozinho não, irmão. Luan! Luan! Tá ali não. Asi to nejzajímavější přišlo v okamžik, kdy uvidíme, jak panenka stojí venku a sleduje autora s jeho kamarádem. Když se chvíli nedívají, tak panenka nakonec zase zmizí. Zde máme dle autora jasný důkaz o tom, že panenka je posedlá.